Z rozhovoru s Himmlerem Heydrich pochopil, že Hitler je odhodlán dosáhnout svých cílů válkou. Tato válka bude pokud možno vedena východním směrem s vyloučením jakékoliv akce proti západním mocnostem. Avšak v případě nezbytí, jestliže Francie a Anglie do války zasáhnou, udeří Wehrmacht i proti nim. Jakmile síla spojenců bude podlomena a soustředí Hitler veškeré úsilí na východě, aby pro něm se získal nový rozlehlý životní prostor v zásadě na úkor západního Ruska. Heidricha takové sny nezajímali a ani nepřemýšlel o tom, zda jsou morální. Zajímalo ho pouze to, jaké problémy vyplynou z jejich případných výsledků pro bezpečnost Německa. A za tímto účelem spolu se svými důstojníky podnikl různé studie eventualit, které se týkaly možných důsledků Hitlerových plánů. Tyto dobyvatelské sny zahrnovaly též hromadnou likvidaci nežádoucích živlů, samozřejmě včetně židů. Heidrich se už dávno stotožnil s představami, že židé jsou infekcí, kterou je ze života Němců nutno odstranit. Přitom nezáleží na tom, zda také věřil divokým zkazkám o světovém spiknutí židů. Jejichž úmyslem je údajně ovládnout všechny národy světa. Určitě existovali skalní židovští vůdcové a sionisté, kteří neochvějně věřili v naplnění tzv. Belforovy deklarace. Jejímž autorem byl britský politik tohoto jména, která postulovala založení židovského státu v Palestině. Soud s generálem von Fritschem, jenž se konal 10. března 1938 a o němž generál a jeho stoupenci s jistotou předpokládali, že bude pouhou formalitou, která ho zcela očistí, ve skutečnosti trval mnoho hodin. Svědek Schmidt jenž byl nepochybně víc zainteresován na tom, aby si zachoval život než svou čest, tvrdil, že muž, kterého viděl v postupimské aleji, byl přítomný pán a obhájci se nepodařilo jej zvyklat. Jednání pak z nenadání přerušil Gering, jenž mu předsedal a který projednávání případu odročil z vážných důvodů týkajících se zájmů říše. Důvodem se stala německá okupace Rakouska. K jejíž realizaci dal Hitler pokyn. Rakousko bylo přičleněno k říši prostřednictvím tzv. Anschlussu, což měl být plebiscit, který bychom dnes nazvali referendem. Rakouskému národu bylo dovoleno, aby se hlasováním vyslovil o svém osudu. Přeje si stát se součástí Hitlerovy říše, ano nebo ne? Heidrich se postaral o to, aby odpověď vyzněla jednoznačně. Ano, bylo řečeno, že obsazení Rakouska bez jediného výstřelu představovalo Heidrichův osobní triumf. Připravil tuto akci tak dobře, že opozice byla podlomena a odsouzena k nemohoucnosti. Jeho agenti a rakouští nacisté vypracovali program teroru a subverze. Pumové atentáty, demonstrace a neustálé útoky na vládu kanceláře Šušniga trvaly po celý rok 1937 téměř neminul den, aby nedošlo k nějaké nové násilnosti a všechny byly financovány z Berlína. Svou úlohu sehrály také nejrůznější nacistické organizace založené v Rakousku, aby podporovali přátelství a jiné vztahy s Německem. Nakonec 25. ledna 1938 provedla rakouská policie razy na ústředí Výboru sedmi, což byla organizace nastrčená dinstem která předstírala, že podporuje rakousko-německý smír. Ve skutečnosti byla centrem teroristů. Při byly nalezeny dokumenty podepsané vůdcovým náměstkem Rudolfem Hesem a obsahující plán povstání rakouských nacistů, jež bude nutno potlačit s použitím vojska. To se stane Hitlerovi záminkou, aby do Rakouska vyslal ozbrojené síly k obnovení pořádku a zabránění dalšího krveprolévání mezi Němci navzájem. Mezi osobami, které měly být přistřetnutí mezi rakouskými nacisty a vládou vládními silami zavražděny, figuroval i Hitlerův plnomocný vyslanec Franz von Papen, jenž sám vyvíjel velké úsilí ve snaze dotlačit rakouského kancléře, aby přijal to, před čím nebylo vyhnutí to jest německou okupaci. Von Papenova smrt se měla Hitlerovi stát další záminkou, aby vtáhl do Rakouska. Hitler už dříve nařídil Hesovi, aby převzal řízení všech tří nacistických organizací pověřených péčí o zájmy Němců žijících v zahraničí. Hess založil Volksdeutsche Mittelstelle, ústředí německých krajenských organizací, v čele s Otto Kurzelem, který se však ukázal jako neschopný. Na to Himmlera požádali o výběr nového kandidáta, a proto v lednu 1937 převzal vedení této organizace bývalý důstojník letectva jménem Werner Lorenz. Heydrich nemeškal a dosadil mezi úředníky organizace své agenty, které řídil z Berlína Heinz Jost. Heydrich pak dokonce zařídil, aby jako Lorenzova pravá ruka byl do vedení krajanského ústředí dosazen Hermann Behrens. Jak později zaznamenal Schellenberg, když rakouská policie zakročila proti rakouským nacistům a jejich činnosti, mnozí z nich uprchli. Zechaisdienst pak od těchto lidí obdržel množství užitečných informací, zvláště pak kontaktní adresy, které použil později. Schellenberga ohromilo množství informací, jež denně docházeli do Berlína. Poznal, že ač Himmler trval na tom, aby ho zpravovali o postupu operací, některé záležitosti mu nebyly sdělovány, Protože v té době už si Heydrich přál, aby měl určitou volnost rozhodování. V roce 1938 se pak začal považovat za nezávislou sílu. S ostatními odděleními SS udržoval malý styk, pokud nějaký vůbec udržoval, a omezil dokonce i svá spojení s Gestapem. Stručně řečeno, Heydrich si prostřednictvím Zechheisdienstu budoval své vlastní království, čímž se ostatně nelišil od některých dalších vedoucích nacistů. Při prvním skutečně rozsáhlém úkolu, jimž se stalo obsazení sousedního státu, viděl Heidrich ve svém Zichajsdienstu jedinou organizaci schopnou zajistit mírové spojení Rakouska s Německem. Věnoval se této operaci s velkou horlivostí, a to na úkor vší ostatní činnosti a bez ohledu na to, že Hitler a jiní nacisté postupují po vlastní linii. Celé toto úsilí nacistů vedlo k obrovskému tlaku na kancléře Šušniga. Franz von Papen ke svému údivu a zděšení zjistil, že i on je uveden v nacistickém seznamu osob, jež mají být zavražděny. Otřáslo jim to natolik, že uložil psané vzkazy a dokumenty na bezpečném místě a spěchal zpátky do Berlína, aby vyhledal Hitlera, který ho mezi tím odvolal z funkce. Von Papen byl jedním z diplomatů staré školy, kteří udělali tu chybu, že se snažili podlézat Hitlerovi, snad v naději, že se jim podaří zmírnit jeho výstřelky. Aniž se nechal zastrašit čerstvými, hrozivými zprávami, dostavil se k Hitlerovi s chytrou myšlenkou, že by se Hitler měl s rakouským kancléřem setkat. Hitler na to přistoupil a 12. února Šušnik přijel do Berchtesgadenu. V mrazivém ránu rakouského kancléře přátelsky přivítal von Papen, který ho ujistil, že vůdce má skvělou náladu. Hitler však neměl v úmyslu nic jiného, než zastrašit svého návštěvníka tak, aby mu ustoupil. Od začátku ho vystavil nátlaku tím, že setkání připravil v přítomnosti tří svých generálů, na což von Papen rakouského kancléře upozornil, aby předešel eventualitě, že se bude cítit uražen. Oni tři generálové byli prostě náhodou v budově přítomní. Byl to Keitel a generálové Reichinau a Šperle, velící pozemnímu vojsku a letectvu, soustředěnému u rakouských hranic. Šušnik se nicméně na chvíli ocitl s Hitlerem o samotě v prostorné pracovně ve druhém patře, odkud bylo z velkého vyhlídkového okna vidět krásné panoráma zasněžených rakouských Alp. Návštěvník zdvořile pochválil vyhlídku a počasí, ale přerušil jej Hitler, který řekl, Ej, „Jsme tu proto, abychom si povídali o krásné vyhlídce a pěkném počasí spustil pak výhružnou tyrádu, v níž Rakousko obvinil ze zrady trvající po celá staletí v průběhu rakouských dějin, z nepřátelského postoje současné vlády a tak dále. Výměna názorů a spor, jež následovali, se dotkly dokonce i otázky, kde se skutečně narodil Beethoven. Hitler neponechal svému hostu žádnou volnost k manévrování. Prohlásil, že je odhodlán vyřešit problém tak či onak, neboť má historické poslání. A dodal, Poslouchejte. Snad si opravdu nemyslíte, že v Rakousku můžete pohnout jediným kamenem, aniž o tom budu příští den vědět. Hitler se chvástal a chvástal. Přesvědčoval Šušniga, že nemůže očekávat, že mu jiné mocnosti přijdou na pomoc. Mussolini je Hitlerův přítel. Francie zmeškala svou příležitost, když Německo znovu obsadilo poríní. Teď už je pro ně pozdě. A Anglie? Anglie nehne prstem. Angličanům na Rakousku nezáleží. Když si konečně udělali přestávku na oběd, Hitler znovu nasadil žoviální tón a poznamenal ke svému znepokojenému hostu, že Německo staví větší a lepší mrakodrapy než USA. Když se však Šušnik vydával na zpáteční cestu, znělo mu v uší Hitlerovo ultimátum. Buď přijme vůdcovi tři požadavky, nebo mu hrozí bezprostřední útok Wehrmachtu. A tyto tři požadavky zněly. Jmenování rakouského nacisty doktora Zeiss Inkwarta ministrem vnitra a bezpečnosti amnestie pro všechny nacisty vězněné v Rakousku a jejich okamžité propuštění na svobodu. Začlenění rakouské nacistické strany do ve vlastní strany, vlastenecké fronty. Ve skutečnosti Hitler požadoval, aby Rakousko předalo vládu nacistům a to do tří dnů. Von Papena tento nátlak ohromil, ale stejně jako Ribbentrop naléhal na Šušniga, aby na uvedené požadavky přistoupil. V jednom okamžiku se rozhovor s rakouským hostem změnil v tragikomedii, to, když Hitler ztratil sebeovládání a rozběhl se ke dveřím, aby zavolal Kaitla, což byl zjevně další krok zastrašování dovedeného ad absurdu. Avšak v zápětí se Hitler stejně neočekávaně, jako nějaký šmírák u kočovného divadla, rozářil úsměvem a řekl Šušnigovi, prvně v životě jsem si něco rozmyslel, ale varuji vás, to je vaše poslední šance. Rakouský kancléř řekl Hitlerovi, že v Rakousku může rozhodnutí učinit a jakoukoliv smlouvu podepsat pouze prezident, a stáhl se jako vyplísněné dítě. Během těchto dnů Heidrichovi lidé v Rakousku, hlavně ve Vídni, vystupňovali nátlak prostřednictvím demonstrací nacistů posílených agenty Zecha během nichž požadovali sjednocení s Německem. Prostí obyvatelé byli nejprve zmateni, pak se jich zmocnilo znepokojení. Heidrich se staral o to, aby pochopil smysl takového sjednocení. Dal rozšířit brožurky vychvalující výhody takového řešení a zdůrazňující, co vše tím rakušané získají. Ve skutečnosti použil metodu cukru a biče. Mnoho rakušanů bylo naprosto ochotno přijmout takovýto svazek, neboť se považovali za germány a byli vystaveni palbě nacistické propagandy, která hlásala, že přirozeně patří ke svým německým bratřím a sestrám. Mnoho z toho byly naprosté nesmysly, jak Heidrich dobře věděl. Byl do určité míry obeznámen s rakouskými dějinami a cítil, že podobně jako Švýcaři mají také Rakušané sklon k nevázané uvolněnosti a podobají se mnohem více Maďarům, s nimiž byli v minulosti spojeni. Hitler, výslovně cynický, nedával najevo žádnou zvláštní lásku ke své rodné zemi a spíše ji vyčítal, že ho v mládí zklamala. Byli to Židé ve Vídni kdo mu znemožnili vstup na akademickou půdu. A jen Německo mu poskytlo naději a šanci projevit své nadání. Rakousku nevděčil za nic. Představovalo pro něj pouhý odrazový můstek na cestě k východu. Snad ještě dříve, než Šušnik opustil území Německa, přikázal Hitler Kajtlovi, aby zorganizoval a řídil fingované manévry Wehrmachtu na přístupech k rakouským hranicím. Rakouský prezident měl pověst dost slabého muže, tak trochu vesničana. Jehož největším výkonem bylo splození početného potomstva. Přesto se zpočátku odmítl podřídit Hitlerovým požadavkům. Přistoupil jedině na osvobození vězněných nacistů, včetně osob obviněných z vraždy předchozího kancléře Dolfuse. Pohyby německých vojsk přivodily změnu jeho postoje, takže Šušnik mohl informovat Hitlera, že jeho vláda bude schopna podepsat dohodu do 18. února. 16. února propustili rakouské nacisty a Zajs Inkvart se stal ministrem vnitra. I hned spěchal do Berlína pro instrukce. Zajs Inkvart si předtím dal záležet na tom, aby se distancoval od výtržníků pochodujících ulicemi rakouských měst, takže na něho kancléř Šušník a prezident Miklas pohlíželi s jistou důvěrou a tolerancí sloužíval u tyrolského střeleckého pluku stejně jako šušnik a byl katolík, který pravidelně chodil do kostela. Ve svém odloženém projevu v nacistickém parlamentě dne 20. února se Hitler nezastřeně zmínil o více než desíti milionech Němců, žijících ve dvou státech sousedících s Německem. Nemluvil jen o Rakousku, ale i o Československu. Řekl, že nebude trpět, aby těmto Němcům byla odpírána práva, která jim náleží. Jeho projev byl signálem k zahájení dalšího kola ještě větších demonstrací, organizovaných z A Inquart, současně v zákulisí usilovně pracoval na dalším podlamování rakouské nezávislosti. Kancler Šušnik jenž se zřejmě zpamatoval z deprese a nyní byl odhodlán vzdorovat, odpověděl na Hitlerův projev po čtyřech dnech vlastním projevem, v němž prohlásil. Červená, bílá, červená, až za hrob bude bráněna. Po ukazem na rakouské národní barvy zdůraznil Šušnik svou výzvu Hitlerovi. Ten byl překvapen a zuřil. Von Papen se ho snažil ubezpečit, že Šušnik pouze taktizuje, aby si pojistil své domácí politické postavení. Odpovědí na jeho projev byla demonstrace davu zorganizovaného Hajzdinstem na náměstí ve Štýrském hradci. Tehdy von Papen odjel na dovolenou zaližovat si na horách. Rakousko zatím propadalo chaosu, jak středatelé začínali vybírat vklady z bank a když slavný dirigent Toskaníny odvolal svou účast na hudebním festivalu v Salzburgu. Šušnik v zoufalství vyzval dělnictvo, aby demonstrovalo proti nacistickému nátlaku. Hitler ani Heydrich proti tomu nic nezmohli. Vůdce si však pozval 100 rakouských nacistů, kteří sloužili jako důstojníci v rakouské armádě a vyzval je, aby učinili všechno, co je v jejich silách a zabránili vstupu svých jednotek do boje. Na to Šušnik vytáhl poslední kartu. Na neděli 13. března vyhlásil referendum. Hitler reagoval tím, že rozkázal svým generálům připravit se k útoku na Rakousko den před referendem, ale s nevolí zjistil, že k takové akci nejsou připraveni. Povolil tedy slibného vojenského génia generála Mansteina, který měl na přípravě této akce pracovat celou noc. Zatím se Zeiss Inkvart snažil Šušniga přesvědčit, aby referendum odvolal. Šušnik se podvolil, aby zabránil prolévání německé krve. Věděl totiž také, že mnoho z rakouských policejních důstojníků již bylo získáno na stranu nacistů. Nacistům Berlíně odvolání referenda ještě nestačilo. Gering a jiní bombardovali Šušniga výhružnými telefonáty. Požadovali jeho odstoupení, což Šušnik 11. března učinil. Té noci dostal Walter Schellenberg rozkaz odletět s Himmlerem do Vídně. S ním tam letěl také oddíl Leibstandarte SS a několik příslušníků Rakouské legie, založené v Německu. Odletěli z Berlína dvěma velkými dopravními letadly. Letadla byla přetížena a letěla za nepříznivých povětrnostních podmínek. Radiové spojení s Vídní nebylo možné navázat. Schellenberg s Himmlerem se odebrali do ocasní části stroje, protože hluk motorů jim bránil v rozhovoru říšský velitel SS si přál, aby probrali problémy vznikající založením východní marky, Ostmark, jak nacisté nazvali novou součást říše. Když se Himmler dal do řeči, opřel se o dveře kabiny. V tom si Schellenberg všiml, že dveře nejsou zajištěny. Přiskočil k Himmlerovi a k jeho úleku ho prudce odtáhl stranou. A když mu Schellenberg ukázal nebezpečí, které mu hrozilo, vyjádřil mu vděčnost. Heidrich neletěl do Vídně letadlem, ale se dvěma četami vybraných mužů překročil hranice auty. Cesto k Vídni předjížděly dlouhé konvoje německých vojsk. Ve Vídni zamířili i hned k hlavnímu policejnímu velitelství. Tam byl okázale uvítán policejním šéfem, rakouským nacistou, který ho spravil o situaci ve městě a po celém Rakousku. Heidrichovi záleželo na tom, aby se co nejdříve zmocnil archivu rakouské tajné policie – a po uvítání Himmlera se spolu se Schellenbergem odebral za plukovníkem Orungem. Ten dal najevo ochotu ke spolupráci, i když toho mnoho nenamluvil. Heydrich se Schellenbergem se dali do prohlížení svazků. Heidrichovým hlavním cílem bylo zjistit, co možná nejvíce o zahraničních agentech v Rakousku. Jejich přítomnost byla známa rakouské tajné policii. Byl ale velice zklamán. Úřad plukovníka Rungeho, Geheimes Komando, byl velmi málo výkonný. Heydrich našel jen některé užitečné informace o šifrách. Ve skutečnosti Heydricha předběhl a kořisti se zmocnil Wilhelm Canaris, jak před nimi nezatajil Lungeho asistent plukovník Erwin von lausen Vivermont. Pánové ze Sicherheitsdienstu byli značně překvapeni a nazlobeni, když se od značně nafoukaného plukovníka dozvěděli, že admiral Canaris přispěchal se svými asistenty asi dvě hodiny před nimi. Odvezli si řadu spisů, které je, jak se zdálo, velice zajímaly. Zvláštní pozornost přivěnovali složkám označeným Hitler, Göring, Heidrich a Canaris. Heidrich svého rivala zjevně podcenil. Zajímalo ho, co na ně rakouská tajná služba asi vykopala. Složka věnovaná Hitlerovi ve skutečnosti obsahovala všechny důležité podrobnosti z jeho dřívějšího života. Fakta, která jsou dnes už dobře známá. Heidrich pro tuto chvíli potlačil zklamání a nařídil okamžité zadržení všech podezřelých osob, včetně prominentních odpůrců nacismu. Tyto osoby měly zatím být umístěny ve zdejších věznicích, dokud nebude čas na to, aby se našlo dlouhodobější řešení. Většina uvězněných skončila v koncentračním táboře Mauthausen, který velmi rychle zřídili na rakouském území severně od Dunaje. Na zatýkání dohlížel šéf rakouské policie Ernst Kaltenbrunner. Jiný směr činnosti zahájil důstojník SS jménem Karl Adolf Eichmann, když řídil Úřad pro emigraci židů. V srpnu roku 1938, když už v něm byly personálně obsazeny všechny plánované funkce, zahájil tento Úřad vyhání všech židů z Rakouska, což představovalo čtvrt milionu osob. Sám Karl Adolf Eichmann byl rakušan navíc poněkud židovského zevnějšku. Jeho tlupy esesmanů začaly drancovat židovský majetek a vymáhat na židech peníze a cenosti výměnou za umožnění bezpečného opuštění říšského území. Představovalo to gangsterství ve velkém, s nímž Heidrich a Himmler naprosto souhlasili, protože byli přesvědčeni, že taková havěť by před vyhnáním měla být o obrána. I baron Louis de Rothschild musel odevzdat své velké ocelárny, a celý komplex se stal součástí závodů Hermana Geringa. Později, když válka byla v plném proudu, žádným židům už nedovolili opustit říši, i když nejvyšší nacističtí pohlaváři se nemohli zcela shodnout na tom, jaký má být jejich osud. Mauthausen se nakonec stal velkým vyhlazovacím koncentračním táborem, kde podle různých údajů během 6,5 roku zahynulo zhruba 35 až 123 tisíc vězňů což ovšem nebyli sami židé. Heidrich hned přispěl článkem do listu Das Schwarze Korps, orgánu SS, který z redakce Gintera Dalkena publikoval články, jež překvapovali kritickým přístupem k některým aspektům nacistického života a politiky. Po šťastném dokončení urputného boje proti politickým, intelektuálním a zločinným elementům, jež se stavili proti sjednocení německého lidu, se nyní vůdcova vůle v Rakousku může uplatňovat. Heidrich konstatoval, že rakouská policie bude od této chvíle bohudík podřízena spolkovému kancléřství. Jinak řečeno Himmlerovu a Heidrichovu SS, Sicherheitsdienstu a Gestapu. I při veškerém ostatním Hitlerově snažení je nutno uznat, že znásilně Rakousko se podařilo převážně v důsledku podvratné činnosti Sicherheitsdienstu. Stalo se nepochybně poprvé, že bylo tímto způsobem dobyto nezávislé země. Heidrich měl důvod si gratulovat ke způsobu, jimž terorismus vyústil v rozklad sousedního státu bez jediného výstřelu. Dalším bodem, který měl Hitler na programu poté, co se triumfálně vrátil do země, kde se narodil a co strávil vše, co z toho vyplývalo, byl plán zelený, falgrín, to jest pohlcení Československa.